Z nitra totiž ze srdce lidí vycházejí špatné myšlenky. Smilství, krádeže, vraždy, cizoložství, lakota, zloba, lest, prostopášnost, závist, urážky, pýcha, nerozumnost. Všechno to zlé vychází z nitra a člověka poskvrňuje. Na konci druhého čtení jsme zase slyšeli, zbožnost ryzí a bezvadná před Bohem a Otcem je toto, ujímat se sirotků a vdov v jejich tísni a uchovat se neposkvrněný od světa. Poskvrněnost. Víte, v tom takovém západním pojetí, v pojetí západního křesťanství, když mluvíme o hříchu, že nás poskvrňuje, že poskvrňuje naše srdce. A víte, že právě srdce rozhoduje o tom, jak, jestli jsme šťastní nebo nejsme šťastní. Tak opravdu v tom našem západním vnímání toho západního křesťanství a na těch katechezích většinou to je tak, že když se dětem vysvětluje, sám jsem to používal, jo, že když se udělá hřích, tak je to jako když se zašpiní okno. A když to okno se zašpiní, že jo, tak vlastně může tím oknem jít méně světla, ne? Méně toho slunce. A když jdu k té zpovědi, tak vlastně to okno vydrhnu a to poskvrněné, to ušpiněné okno se vlastně jako kdyby stane čisté a průzračné a to boží světlo může vstoupit, to požehnání může vstoupit. Jo? Myslím si, že to v jistém smyslu sedí, ale je zajímavé, že to východní křesťanství, dví východní otcové a v té východní tradici křesťanské, když se řekne poskvrněné srdce a hřích poskvrňuje srdce, tak neposkvrněné srdce, čisté srdce, znamená svobodné srdce. Svobodné srdce. Proto taky hlavní problém, můžeme říct celé těch dějin spásy, dějin vyvoleného národa, samozřejmě dějin i naší, vždycky byl problém nesvoboda. Proto také ty hlavní události spásy jsou vlastně jakýmsi osvobozením z Egypta. Jde o svobodu. A poskvrněné srdce v tomto smyslu znamená závislé srdce. A očišťovat srdce znamená osvobozovat srdce od různých závislostí. A možná, že právě i tohleto je spíš klíč k tomu dnešnímu evangeliu, v tom smyslu, že jestliže moje srdce se stane závislým na něčom, že jo? Tady jsme to dneska slyšeli, ten výčet těch určitých věcí, které můžou být vycházet z našich srdcí. Z nitra totiž ze srdce lidí vycházejí špatné myšlenky, smilství, krádeže, vraždy, cizoložství, lakota, zloba, lest, prostopážnost, závist, urážky, pýcha, nerozumnost a tak dále. Nebo to tím dneska ten katalog končí. Tak vlastně, a asi to myslím známe všichni, že když se člověk jako nalepí na počítač, na televizi, na nějakou vidinu toho, že musí mít tamhle tu chalupu nebo tamhle tu zahradu nebo já nevím co, tak opravdu je velmi těžké se modlit, ne? Velmi těžké. Se říká, já se nemůžu modlit, furt mi to tam, já furt musím myslit tamhle na to a tamhle na to, ne? A jak je to silné, ne? Někdy ty přitažlivosti, které jsou často závislosti, jak nám znemožňují, aby jsme se nasměrovali Bohu, aby jsme se odevřeli Bohu, aby jsme se soustředili na Boha, aby jsme vstoupili do vztahu s Bohem. A zase máme asi všichni tu zkušenost, že když jdeme k té zpovědi, ne, tak po té zpovědi opravdu nějak nepotřebujeme tolik se dívat na tu televizi, nepotřebujeme tolik ten počítač, nepotřebujeme tolik přemýšlet o tom, co si koupíme nebo nekoupíme, co hrozně nutně potřebujeme nebo nepotřebujeme. Ale ve chvíli, kdy jednou k té televizi sedneme, tak už se to zase rozjede, protože ono to je v podstatě závislost.
Proto jestli, že dnes jsme pozváni, abychom měli neposkrněné srdce, abychom se uchovali neposkrnění od tohoto světa. Víte, tak to neznamená ani tak takové to, to je možná trošku víc pohanské, která je taková ta kultická čistota. Ty farizeové furt všechno myli, protože byli přesvědčeni, že to je nějak, to nás ne, když nemáme ty omily. Samozřejmě mejt se je dobrý, ne? Mejt nádobí je taky docela fajn, ne? Ještě, že máme ty myčky a tak, jo? Ale ve chvíli, kdy člověk z toho udělá něco, co je to nejpodstatnější, ne? Nebo to, co může vlastně i na dobré věci se člověk stát závislý. Jo? Mít zahrádku, výborný. Jo? Zahrádka je terapeutický prostor, zahrádka mít zdravé potraviny, něco dělat, že jo, aby člověk nezlevinivěl, všechno je to výborný. Ale jde stát se na zahrádce závislý. Já si pamatuju, doma jsem teda velkou zahradu a dost stromů a že jde. Kolikrát jsme se jako děti a jsme nám už nechtělo jít dělat na tu zahradu, tak to bylo doma dusno, ne? Protože jsme se rozhádali, ne? Protože haranti nechtěli prostě jít pomoct na zahradu, že jo. To znamená, ta otázka neposkvrněnosti, čistoty. Víte, je možná trochu víc lépe vyjádřena těmi různými našimi závislostmi, nalepenostmi. Proto je tak důležité, abychom o tom věděli na prvním místě, že to takhle funguje. A že mnoho věcí, tak jak když se chcete dostat z nějaké závislosti, je spíš ne o tom hodně přemýšlet, hodně si představovat, jak to bude výborný, jak to zvládnu, ale udělat opatření. Opatření. Víte, když se někdo chce dostat například ze závislosti na alkoholu, tak mu musí předně udělat opatření. Musí prostě z domu vyházet všechno, co by ho lákalo a ví, že to tam má ve skříni. Že? Nesmí chodit tam a tam, kde ho to vcucne. Jestliže se chce někdo dostat ze závislosti na počítači, musí udělat nějaké opatření. Jo, neříkám, jak to udělal jeden náš kolega, že vzal ten krumpáč a ten notebook fakt rozsekal, jo. Ale je to čisté srdce, znamená nezávislé srdce. A zase můžeme na druhou stranu opravdu vidět, že čím víc směřujeme naše srdce k Bohu, čím víc v něm necháme působit to slovo a hlavně něco děláme, tak jak to tedy nám řečeno v tom druhém čtení. To slovo však musíte uvádět ve skutek a ne, abyste ho jenom poslouchali. To byste klamali sami sebe. Je to i o tom, že opravdu udělám nějaké opatření. Že to nejenom jako uznám, jo, je to výborný, je to špatný. Jo, to, ne, já musím něco udělat. Musím něco udělat, abych se ta moje závislost zmenšil, protože čisté srdce, neposkleněné srdce, být neposkleněným od tohoto světa, znamená nebýt závislým, nebýt v otroctví, nebýt v takové nalepenosti, která mě nedovoluje, abych se odevřel vztahu s Bohem, abych se otevřel Božímu působení, Boží lásce, aby mě neodtahovalo všechno možné od toho pramene, který se mi nabízí, třeba právě v podobě slavení Eucharistie, vše svaté, kterou teď budeme společně slavit. Amen.